Moje prezentace se teď týká odpovědné spotřeby a v první části uvedu takovou širší filozofii, na které jsme postavili vzdělávací program, který uvedu v druhé části. Vlastně ty debaty o tom, že spotřeba stoupá a stoupá počet lidí, se vedou od roku minimálně 92, spočítají se dopady a mezinárodní jednání postupně dospěla k tomu, že i mezi cíly udržitelného rozvoje je tedy jeden cíl, který se právě týká odpovědné výroby a spotřeby. A tomu se tedy teďka budeme věnovat. Jeho jeden podcíl se věnuje tomu, že je potřeba šířit informace o dopadech právě potřeby a spotřeby. Takže tento problém má vlastně dva aspekty. Jeden je takový více technologický, souvisí se způsobem výroby, s vlastně počítáním ekologických stop a tak dále. A druhý aspekt toho je, že vlastně to máme v rukách my lidé, že tím, že můžeme vědomně ovlivňovat svoje chování, měnit svoje chování, tak vlastně, kdybychom se této změny dopouštěli všichni, tak můžeme i určitým způsobem ovlivnit celý ten systém nabídky a poptávky. A zase, když se soustředíme na člověka, jakožto teda hybatele toho ekonomického systému, tak problém spotřeby se dá nahlížet z hlediska individuálního chování anebo z hlediska životního stylu, což je takový komplexnější fenomén, který zahrnuje vlastně celkovou kulturu té společnosti, její zvyklosti a tak dále. Má dlouhodobější a hlubší charakter. Ten životní styl, který je odpovědný vůči přírodě a životnímu prostředí, se tedy nezaměřuje na kvantitu, směřuje ke kvalitě lidského života. To znamená, že i my bychom se měli snažit vlastně podporovat takové přístupy a zvyklosti, které vlastně upouštějí od té kvantitativní spotřeby. Tadyhle je definice OECD, co to vlastně kvalita života je. A je vidět, že jenom část těch aspektů kvality života má ekonomický původ. Další část má vlastně povahu různých aspektů životního stylu nebo vlastně soukromého třeba života a tak dále. No a pokud se chceme životním stylem, vlastně je to náš základ pro to, jak budovat ten vzdělávací program, tak bychom si ho měli trošku vysvětlit. On s tím pojmem totiž bohužel pracuje hodně marketing. V marketingu se dělí nějaká skupina spotřebitelů na různé segmenty, kteří vlastně mají odlišný životní styl a podle toho jsou více či méně náchylní kupovat některé předměty. Takže tady je třeba, jak se dělí matky na mateřské dovolené a co teda asi pravděpodobně budou potřebovat pro svoje děti. Ale samozřejmě ten fenomén je trošku složitější, takže souvisí hodně s kulturním prostředím. Není to jenom životní styl spotřebitele, je to vlastně souhrn jeho chování v daném kontextu. Pokud chceme životní styl nějakým způsobem měnit, tak si musíme uvědomit, co vlastně podněcuje ty změny životního stylu. Podle literatury jsou to motivace, podněty a determinanty. Motivace a podněty jsou takové krátkodobější vlastně vlivy, které působí buď okamžitě nebo na základě nějakých vytvořených podmínek. Determinanty jsou dlouhodobější faktory. Postoje té společnosti, systémové povídky a tak dále. A je právě výhodou vzdělávání, že může působit na tento dlouhodobější předpoklad změny chování. Protože prostě ta škola utváří určité společenské prostředí, určité zvyky přímo v té škole. Z hlediska toho, jak je ten životní styl příznivý pro přírodu, pro
životní prostředí, tak se rozlišují různé strategie životního stylu a dělí se vlastně ty pozitivní strategie se můžou dělit například na strategii refuse, effuse a diffuse. Podle toho se taky potom volí ty nástroje, kterými vlastně se třeba informuje ten spotřebitel a tak dále. Refuse je takový skalní odmítání, prostě mám zásadu a nic nekupuju nebo nespotřebovávám. Effuse znamená spotřebovávat efektivněji. To znamená, že si vybírám cíleně výrobky s menšími dopady, orientuji se podle ekoznaček, podle nějakého značení energetického a tak dále. A diffuse je zase strategie, kdy vlastně úplně ten svůj spotřební nějaký cyklus překopu, třeba například v rámci toho shareování nebo různých jiných alternativních přístupů, o kterých tady už mluvila i Veta kolegyně, s kterou vlastně jsme na tomto projektu spolupracovali. Takže podle toho, jak tedy jsou lidé šetrní v rámci svého životního stylu, jsou i definice určitého příznivého životního stylu, takže my můžeme zase rozdělit tu společnost na tyhle ty segmenty. A jak podporovat udržitelný životní styl? Tady jsou takový kompas toho, jak katalyzovat ty změny. A pokud bychom se na něj podrobně podívali, tak vidíme, že tady třeba dobré příklady nebo některé z těch strategií zase jsou využitelné ve vzdělávání. Takže tím bych vlastně tu první takovou teoretičtější část uzavřela. Pro životní styl je důležitý nejen podmínky ve společnosti, nějaká infrastruktura, aby vůbec ty šetrné strategie šly s nějakým neúplně obrovským energetickým vkladem jako jedince uskutečňovat, aby prostě to bylo přístupné, ta řešení. A na druhé straně jsou to spotřební rozhodnutí jednotlivce, které ovlivňují v podstatě i různé filozofické nebo náboženské systémy a představy. My jsme na změnu životního stylu cílili v projektu, který byl projektem aplikovaného výzkumu. Realizovali jsme ho spolu se třemi partnery, s Pedagogickou fakultou z Ústí nad Labem, Univerzity Jana Evangelisty Purkyně a s Terezou, což je nevládní organizace vlastně pro ekovýchovu. A cílem toho projektu bylo právě vytvořit systém komunikace mezi třemi oblastmi, které všechny jako mají co říci k tomu, jak by vzdělávání, dobré vzdělávání mělo vypadat. Jednak prvním tím systémem je věda. Jsou to vlastně vědecké poznatky o spotřebě, velice rychle se vyvíjejí, je potřeba s nimi nějakým způsobem pracovat a promítat je do toho vzdělávacího systému a vlastně i mít možnosti aktualizovat. Druhý systém je pedagogický, to znamená, že i v oblasti pedagogiky se přístupy vzdělávací velice rychle mění, zaměřují se na kompetence, diskutuje se o vlastně celém transformaci třeba vzdělávacího systému. A poslední je samozřejmě praxe, aby to vůbec k něčemu bylo. Takže my jsme si nejdřív stanovili vzdělávací cíle a to vlastně pro všechny stupně vzdělávacího systému. Slíbili jsme to v projektu, pak se ukázalo, že je to poněkud ambiciozní, ale pracovali jsme opravdu se všemi těmi stupně vzdělávacího systému a tady vám ukážu, jak vypadají nebo kde najdete naše výsledky. Co se týče vědeckých poznatků, tak jsme pracovali s novými koncepty, které se objevují v této oblasti, já nevím, cirkulární ekonomika,
životní cyklus výrobku. Jsou to takové jako body obratu toho myšlení, toho přístupu, které vlastně ta společnost ještě nemá zažité a je potřeba je opravdu aktivně šířit v tom vzdělávacím systému. Tady máme vlastně soubor těch materiálů, které mají tento obsah. Takhle vypadají. Výsledkem vlastně není pouze ty poznatky samotné, ale jejich soubor by měl nějakým způsobem předznamenat právě tu změnu perspektivy. K tomu jsme vytvořili soubor pojmů. Neříkám, že je úplný, dokonalý, ale vlastně máme to na portále, který je průběžně editovatelný a vlastně přidáváme tam ty pojmy i z vlastní vysokoškolské výuky, kdy nám studenti píší nějaké odborné eseje a část z nich se opravdu týká oblasti spotřeby. Co se týče pedagogiky, tak jak už jsem říkala, zde se taky hovoří o velkých změnách k kompetenčnímu pojetí výuky a UNESCO v roce 2017 vydalo publikaci, kde vlastně přehledně ukazuje, jaké kompetence k jednotlivým cílům udržitelného rozvoje by měli žáci nabývat. Takže tady je soubor kompetencí pro odpovědnou spotřebu. Hezké na tom je, že jsou to kompetence nejen v oblasti znalostní, ale v oblasti emocionální, behaviorální a sociální. Takže vlastně je to takový vyvážený soubor kompetencí a měl by vést tedy k vyváženému rozvoji toho jednotlivce. Tam v pedagogice se hodně mluví o tom, že vzdělávání k udržitelnému rozvoji by mělo vést k nějaké transformaci. Samozřejmě vnější transformaci, schopnosti měnit svět, ale i vnitřní trošku takové katarzy. Tohle to jsou rozepsané klíčové kompetence k udržitelnosti to takových vlastně konkrétních aspektů, jak vlastně naplňovat kterou kompetenci. A zase vlastně každá ta aktivita v tom vzdělávání by měla vést k nějaké akční zkušenosti. Tady jsou potom ty cíle rozepsány do přehledného nějakého souboru cílů. Jsou tam zase vidět všechny ty kompetence, jak se uplatňují. A zase celý ten systém by měl prostě vést k tomu, že žáci si vytvoří nějakou vlastní představu budoucnosti a jsou schopni ji sami naplňovat. To už jsou vlastně takové pedagogické aspekty. Napojili jsme to na rámcové vzdělávací programy. Vytvořili jsme metodiku, jak vlastně podle toho přístupu učit, jak vlastně využívat ty kompetenční rámce ve výuce. Metodika je certifikovaná Ministerstvem životního prostředí a nakonec vlastně, aby to učitelé měli úplně usnadněné, tak vznikly metodické listy, které právě vytvářela organizace Tereza a je to systém lekcí pro všechny ty 4 stupně vzdělávací a je to uspořádané do takového vlastně cyklu. Na příběhu trička se ukazuje, jak vlastně celý ten spotřebitelský cyklus probíhá a co si z toho vlastně může ten žák odnést pro své jako komplexnější zvyklosti pro svůj životní styl. Takže všude jsou vlastně 4 lekce, příběh trička, jak a proč věci pořizujeme, jak věci používáme a jaký máme životní styl. A podle těch úrovní vzdělávání je to rozepsáno tedy do aktivit konkrétních a návodů pro učitele, které můžou využít rovnou ve výuce. Tady je příklad v lekce, jak žijeme, jaký máme životní styl, tak je vidět, že jsou tam cíle,
co k tomu ten učitel potřebuje a tak dále. Takhle vypadaly, tedy pilotně jsme to otestovali, to je pár obrázků z toho testování a to je vlastně všechno. Chci říct, že vlastně ten program vznikl, byl pilotně tedy otestován, jak už jsem řekla, a v tu chvíli teda projekt skončil, nicméně organizace Teraza jako náš aplikační garant pokračuje ve využívání těch metodických listů i té metodiky. Oni to vytiskli, mají to k dispozici pro učitele a kromě toho jsou všechny ty materiály dostupné na této adrese, takže tam jsou i ty podklady odbornější, i ty metodičtější a tak to je. Tady jsou nějaké naše články, výsledky a tady jsme to prezentovali v rámci něčeho, co mu říkáme regionální centrum expertizy, ale to už asi není úplně předmětem této debaty. Takže jestli máte nějaké dotazy? Tak moc děkujeme za zajímavou přednášku. Dotazy... Já jsem to asi trošku uspěchala v hruze, že budu neúplně přetahovat. Ne, úplně v pohodě. Dotazy, jeden dotaz je, tak já vám přečtu dotaz. Jsme schopni vyhodnotit, nakolik environmentální vzdělávání skutečně vede ke změně chování? Zajímavá otázka. No, my jsme to v tom projektu jako nedělali. Ono trošku právě se to... Tady jako já chápu prostě přístupy behaviorálních věd, ale na druhou stranu naším cílem nebylo vlastně ta okamžitá změna chování. Naším cílem je vlastně změnit to prostředí té školy. On na to je, říká se tomu celoškolní whole institutional approach, kdy vlastně ta celá škola má vytvářet takové implicitní prostředí pro to, aby motivovalo ty žáky k určitému stylu chování. Protože samozřejmě není cílem, aby se kázalo víno a kázala voda a pilo víno přitom, tak vlastně celá ta škola by měla takhle fungovat. A tím, že byla zapojena organizace Teresa, který vlastně mají síť ekoškol, ono to bylo testované v síti ekoškol, tak ty ekoškoly vlastně tyhle ty zásady už rovnou jakoby naplňují a tady jsme jim poskytli ten materiál k tomu, jak to naplňovat ještě lépe. Já se omlouvám, jako my vlastně plánujeme, nebo jsme plánovali v tom projektu nějaké vyhodnocení, ale ono to i narazilo na tu situaci, že to bylo realizované celý v době covidu. Takže i to pilotní testování bylo takový trošku neúplně tak, jak by mělo být. No. Tak děkujeme. Já myslím, že bylo odpovězeno dostatečně. Tak děkujeme vám za přednášku.